Tibetské přísloví říká: slova jdoucí ze srdce hřejí tři zemi. A já věřím, že taková slova zná i můj dnešní host Čtení tě mění, který se na svět dívá skrze čočku fotoaparátu. Robert Vano je módní a reklamní fotograf, který si ke svému vysněnému povolání musel projít trnitou cestou. Ve svých 19 letech emigroval do Spojených států, kde vystřídal mnoho zaměstnání. Od kadeřníka přes vizážistu až po asistenta módních fotografů. Po návratu do Čech se proslavil mužskými akty i platinotypií, vydal několik fotografických publikací, stal se uměleckým ředitelem prestižního módního časopisu i modelingové agentury a své práce vystavoval všude po světě. Roberte, jaký máš vztah ke knihám a ke čtení vůbec? Ale já miluju knižky, vidíš, jak to tady je. A ještě mám tak rád, že které mám rád, tak to čtu znovu a znovu. Takže jsi ten znovu čtenář, jo? Znovu. Že třikrát, třikrát knihy. A jsi takový typ, co třeba ty knihy dává dál, posílá, třeba si řekne, hele, tuhle už nebudu číst a dám to s klidem dál, anebo si je schraňuješ úplně všechny? Ne, když, protože jsou knižky, které já vybírám, tak já jdu pro knižku, kterou si myslím, že by fungovala pro mě. Já rád čtu životopisy, spíš o tom, jak by to pomohlo mně, a to už je jedno, jestli ve zdraví, před životem, po životě, nebo ve své kariéře, nebo ve vztahu, nebo v lásce. Které knížky byly pro tebe zásadní, protože určitě se to i postupem věku měnilo, určitě jsem měl i období, kdy se třeba četl míň, nebo kdy se skupoval spíš fotografické knihy? Já furt měl ty fotografické knížky, že jak být úspěšný, abych mohl se uživit s tím moje hobby a tak. A pak, když už to jako nějak tak vycházelo, pak jsem se začal nějak zajímat o sebe, jo? Že když člověk stárně, takže kde bude a kam jede. Tam vlastně směřuje. No. A já koupil knížku a to bylo náhodou, ještě byl v Americe a byla knížka od Louise Hay, Miluj svůj život. A já šel do knihkupectví a všichni knižky měly obrázky těch lidí, co to psali, a na téhle knižce bylo jenom žlutá knižka a srdíčko červený a zelený a modrý a žlutý. A teď jsem otevřel tu knihu, že takhle o čem to je, a tam bylo napsáno, tahle kniha je věnovaná pro tebe. Jo, a to nikdy nikdo nevěnoval pro mě nic, to bylo Pánu Bohu a mamince a dětem a labradorovi, ale tohle bylo, že pro mě, tak já tu knižku koupil. Hele, a tam ta opravdu v tom té změně, čem jsem chtěl jít, tam mi to hodně pomohla. Ty máš tady taky zajímavou knižku, Vy jste placebo. Je to kniha, která ti nějak změnila život? Protože já se vždycky hostů ptám, která kniha ti změnila život a jak? No, hele, já mezi tímhle, že tohle je, ne že únavný, ale že člověk, co čte, musí na to myslet a pak to i zkusit to dělat. A já tuhle knižku dostal, to jsem nedostal já, to dostal můj kamarád, který to číst nechce. Co? A on si myslím, že by to měl číst nejvíce. Ale já, když někdo nechce, tak řeknu, to je asi pro mě, jo? Já to čtu a pak mu to říkám, co by měl dělat. A já jsem ten moudrý, jo? Hele, ale pak je takhle superová knižka. A to je krásná. Krásná. A tu čtu jak detektivku, jo? Že jsem tady. Jo. A spoustu věcí, co jsem nevěděl, víš? Já taky, taky jsem byla překvapená. O ty Monalízy, nikdy jsem nevěděl, proč ty lidi stojí před tou Monalízou, že to nebyla žádná Bardotka, to byla, vypadala nemocná, neměla obočí, jak transvestita, nebo já říkám, proč všichni tam stojí. Jo, a to je první fotografická image člověka,
jak opravdu vypadal, že předtím je jenom na kresle, že chláp, tak udělali kouli, dali mu fouzi, proto nevíme, jak vypadal Hus, že toho spálili před Monalizou, kdyby počkali 5 let, tak bychom věděli, jak vypadá. Jak sám sebe hodnotíš jako čtenáře? A myslím, že nechci se vymlouvat na digitální fotku, ale předtím, když já dělal svoji práci, nafotil na film, tak jsme mohli fotit od úmraku do sumraku. Já poslal si filmy do laborky a tím to končilo. Ale teď, jak to končí, tak já ještě to musím dodělat, upravit. Jo? Takže nemůžu to nechat na druhý den. Takže ta Scarlett O'Hara říkala, že zítra je další den, tak to musím udělat tento. Tak jsem si to musel rozdělit, že já nevím, od 8 do 4 fotím, od 4 do 8 to upravuju a posílám a pak já potřebuju teď, abych na druhý den měl dobrou náladu, tak potřebuju spát, já spím 8-9 hodin. A což je super, to teď miluju nejvíc. A před spaním vždy čtu, to možná mám od dětství. A teď je tam ta nálada, že někdy čtu i 100 stran, ale někdy jenom jednu. Rozumím. I podle toho, jak se třeba... Jak se asi cítím a usnu a nebo... Někdy můžeš znát. Ano, nějaká ta kapitola, nemůžu si tak rychle to čtu, abych došel do konce té kapitoly.